Já jsem strašně vděčný za to, co se stalo s prvním koncertem. Vyprodal se za 3 dny. Opravdu jsem to nečekal. Evropa je vždy plnila sny svých posluchačů. A jeden z hlavních elementů Evropy 2 je Leoš Mareš, který plní sny nejenom posluchačů, ale i naše, ty Evropy 2. Říkal jsem si, že prostě to bude zážitek pro mě, splněný sen, že budu stát na scéně delší dobu s tím, co jsem před 15 lety vytvořil. A najednou vznikla poptávka, ježišmarja, my jsme si nesměli koupit lístky. Několik dní jsem to řešil, opravdu 4 dny pod tlakem. Mně se ta myšlenka líbila, ale říkal jsem si, že prostě ježišmarja, mám jediný koncert v životě, přece teď nemůžu dělat druhý koncert. Budou to teda 2 koncerty, bude to větší zážitek a bude se to vlastně hodit všem. Takže je zcela normální, že Evropa 2 napomůže a pomáhá Leošovi, aby si uskutečnil svůj jedinečný sen. No já jsem ten lístek za milion vymyslel jako takovou vějíčku pro novináře. Já jsem věděl, že se jim to bude líbit, že o tom budou psát. Z mý strany to byl takový tah, jak vytvořit kouřovou clonu. Že nebudou psát o tom, jak jsem si vůbec jako dovolil, já nespěvák, udělat koncert a budou psát o kožichu za milion, jako, že jsem se zbláznil. Ale je pravda, že mi volali, že už je 8 zájemců o ten kožich. Mám teďka za úkol obvolat a zeptat se jich, teda, jestli to myslí vážně. A já musím říct, že to oddaluju, protože upřímně řečeno, já vlastně trochu jako se bojím, že by to mohl někdo myslet vážně. Protože já vlastně ten kožich prodat nechci, já si ho chci nechat, já ho mám rád, to je ta relikvie z mý historie, z mýho života a nechci se ho zbavovat. Je to prostě náš kluk a my ho máme rádi.